I have been asked to speak to you about how we... Já jsem byla požádána o to, abych pohovořila o tom, jak Finsko vidí budoucnost vzdělávání během následujících 10 let. A co by vzdělávací politika, s čím by se měla potýkat v souvislosti s těmi změnami v technologii. Nejprve musím říct, že nesmíme zapomínat na to, že 10 let je v oblasti vzdělávacích politik krátkým obdobím. V roce 2019 jsme se rozhodli rozšířit povinné vzdělávání o 2 roky, to znamená až do 18 let věku. Reforma byla velmi rychle implementována, vstoupila v účinnost v roce 2021 a tím pádem tedy první 2 roky sekundárního vzdělávání jsou povinné. Výsledky jsou velmi dobré, protože počet studentů, kteří předčasně opouští vzdělávání, se snížil. Ale ty celkové výsledky uvidíme až později. První kohorty, tak těm bude 18 příští rok a až do roku 2028 budeme muset počkat, dokud než uvidíme, kolik jich skutečně absolvuje. A teprve plný výsledek uvidíme až v roce 2023. To znamená u té kohorty mezi 25 a 30. Příprava školních osnov trvá dlouho a první známky dopadu se projeví na výsledcích vzdělávání až po několika letech. To znamená, že my jsme tedy spustili ambiciózní reformu, ale zatím je ještě předčasné hodnotit plný dopad jejího účinku. To vidíme až během následujících 10 let. Takže v současnosti se zaměřujeme na ty okamžitá rozhodnutí. Co můžeme dělat tady a teď? Cíle naší politiky jsou velmi rozmanité, protože než naše činnosti budou mít nějaké výsledky, tak to bude trvat dlouho. Také to platí pro různé cíle. Také při přípravě politik musíme počítat s dlouhodobými účinky a musíme pochopit také, jaké budou mít dopady v tom krátkodobém horizontu. Budoucnost je nejistá. Během posledních let se to projevilo velmi výrazně. Pandemie, válka, energetická krize, všechny tyto situace jsou skvělými příklady krizí, které zkrátka jsme nemohli předvídat. O riziku pandemii jsme věděli, ale během posledních 20 let jsme narazili na mnoho dalších věcí. Lidé určitě vědí, že geopolitické riziko se nikdy nezměnilo, přestože na to lidi občas zapomínají. Takže ale budoucnost někdy lze předpokládat, ty podrobnosti, ty asi neúplně odhadneme, ale celkovou osnovu předpokládat lze. Ale zkrátka změna je tou jedinou konstantou. Proto se musíme připravit na budoucnost a musíme využívat pochopení současnosti i historie, které jdou ruku v ruce s technologickým vývojem. Po mnoho tisíciletí bylo lidstvo zachyceno v malthusiánské pasti. To znamená, že nové technologie vedly k nárůstu populace, ale nezvyšoval se standard života. Ale v posledních několika stoletích jsme se z této pasti vymanili, a to právě díky vzdělávání a technologiím. Technologický výzkum vývoj vedl ke zvyšování dovedností, také se změnil způsob, jak se chovají rodiny. A už nedávalo smysl mít co nejvíce dětí, ale bylo vhodnější mít děti méně a lépe je vzdělávat. Takže jsme přešli od kvantity ke kvalitě. Ale tato past se stále ještě objevuje v Africe a do větší míry v Africe. V mnoha zemích se také zvyšuje počet seniorů a důchodců a naopak aktivní populace se zmenšuje. Právě proto je potřeba je znovu vyjednat společenskou smlouvu v mnoha zemích a poskytovat financování pro vzdělávání a péči o seniory. To řešení musí být na úrovni celé společnosti. Víme, že úroveň vzdělávání souvisí také s tím, jak s plodností, a tím můžeme ovlivnit další vývoj společnosti. Ve Finsku nám z
výzkumu vyplývá, že pokud poskytneme univerzitní vzdělávání polovině obyvatel ve věku 25 a 34 let do roku 2030, tak zamezníme zhoršování produktivity bez ohledu na to, jaké bude věkové rozdělení společnosti. Obecně lze říci, že pokud budeme účinněji využívat populaci a dáme jim dovednosti, které využijí do budoucnosti, tak se budeme moci postarat o všechny. A věříme, že nikdo nezůstane stát stranou. To je stejný mechanismus, který vedl ke změně světa v posledních několika stoletích. Máme méně dětí, ale pečujeme o ně lépe. A technologický rozvoj tedy vede ke zvyšování standardu života. A to v tomto ohledu může být technologie nástrojem, kterým můžeme dosáhnout i rovnost ve společnosti. Můžeme naplno využít potenciál a čím více ho využijeme, tak tím méně lidí propadne tou sítí bez ohledu na to, z jaké části společnosti pochází. V posledních stoletích jsme ovšem neviděli pouze pokrok směrem od té matuziánské pasti, ale také se zvyšovala možnost rovných příležitostí pro všechny. Ale zatím jsme nedosáhli koncového cíle. Musíme ještě udělat další kroky. Potřebujeme více vzdělávání, lepšího vzdělávání a rovnějšího vzdělávání. Abychom tedy splnili požadavky budoucnosti, abychom také neplýtvali talentem. Výzva spočívá v tom, že dostupné ekonomické zdroje byly v posledních letech velmi vzácné a ta situace se v poslední době asi nemění. My jsme ve Finsku stále postupně zvyšovali investice do vzdělávání. Mezi 60. a 90. lety jsme se posunuli od průměru celosvětového k státu, kde má nejvyšší počet obyvatel do terciární vzdělávání v OECD. Ale poté v 90. letech došlo k určitému snížení. To platí pro ty investice a důvodem je dlouholetá stagnace, kdy jsme se dostali pod průměr OECD. Ale nyní se nálada ve společnosti změnila a celý stát uznává, že je potřeba další vzdělávání. Společné výzvy v podobě evropské fiskální politiky a stárnutí obyvatelstva vede k tomu, že ty investice nejsou vždy úplně řádně zacílené. Investice do vzdělávání jsou často přehlížené, protože nejsou patrné jejich krátkodobé výsledky, dovedě použít v tom dlouhodobém horizontu. Ale pokud to nezměníme, tak bude probíhat boj o jednotlivé investice, což bude mít negativní dopad na budoucnost a na vzdělávání a také na zdravotnický systém. Takže na to nesmíme zapomínat. Vzdělávání je sice drahé, ale není ani tak do poloviny drahé, jako je nevědomost. Kromě rovnosti vzdělávání potřebujeme i její flexibilitu. Vzdělávání bylo v minulosti vyhrazené pouze těm vyšším vrstvám společnosti, ale postupně je k dispozici všem skupinám obyvatel. Toto zrovnoprávnění přístupu se také pojí s obsahem vzdělávání. V minulosti se lidé domnívali, že pouze část obyvatelstva může generovat kulturu a může vést společnost vpřed. Většina společnosti mohla kulturu využívat, ale pouze malá část ní mohla vytvářet. A to by se tedy ale v současnosti mělo změnit a mělo by se to odrážet i v vytváření politik. V 19. století si lidé pokládali otázku, proč potřebují zemědělci umět číst a psát. Posledně se ta otázka změnila, byla otázkou, proč technici, pracující tedy v technických oborech, potřebují znát cizí jazyky. A nyní slýcháváme komentáře v tom smyslu, že ze vzdělávání by měly vypadnout ty obecné teoretické znalosti ve prospěch těch konkrétních dovedností. Ale také se objevují otázky, proč bychom měli věnovat čas a prostředky na něco, co nebude prospěšné pro jednotlivce při práci na pracovním trhu.
V posledních událostech, viděli jsme to tedy v posledních událostech, které dochází v Evropě, Balkán na Ukrajině, nárůst autoritářských režimů. A to vše jenom ukazuje, že potřebujeme silné občanské vzdělávání úplně pro všechny. Nejedná se pouze o nějaký bonus, o volitelný bonus, který by bylo vhodné mít, ale je to potřebné a nezbytné pro to, abychom přežili. Nové technologie sebou přinesly nové výzvy pro demokracie, ale také nám umožnily demokracii bránit úplně novými způsoby. A to by měl být princip, který nás bude vést při rozhodování o krocích ve vzdělávání. Potřebujeme úplně všechny do toho zapojit a je to důležitější než v minulosti. Ne proto, aby se starali o mladé či staré, ale zároveň musí tu demokracii bránit a obnovovat. Demokracii nemůžeme uchovávat či konzervovat, musíme ji každým dnem znovu prožívat a znovu budovat. A právě proto potřebujeme úplně všechny.